Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Heroes of the Storm. Tentokrát se podíváme na Diabla. Hohoho, další těžkotonážní hrdina. Další těžkotonážní hrdina, kterého si představíme. Bohužel v našem týmu máme hodně křehkých, takzvaných squishy hrdinů. Jaina, Lily, Vala a Nova. A jediný já jsem jakoby tank a trošku silnější, no, co se životu týče samozřejmě. Takže to bude fakt zajímavá hra, zajímavá kombinace a mají Asmodana, koukám. Přesně tak. A Anubaraka, což je úžasný. A Novu. Ale zabili jsme někoho, tak to je fajn. Dobře, tak se tady pojďme pustit do tělen z těch. Akorát nevím, proč kámo utočíš hnedka na mě. Nemůžeme tady žít v míru oba? Já i ty? Parchante. Šmejde. Tak, nacházíme se na mapě, kde padá noc a kde je třeba zabíjet šemblery a z nich padají pak kytičky, ty je třeba sbírat a díky tomu pak můžete vyvolat svůj teror, který pak vám pomůže. Jau, au, kráp. Ne, rychle pryč. Tak to se vůbec nepovedlo tohle. Kde máme fontánu? Tady bude asi blíž než tam. Navíc tam by na mě ještě mohli parchanti. Kam půjdeme? Pojďme sem, tady je nás víc. Tady to bude asi vhodnější se pokusit zabít tohle parchanta. Ale už jsem na cestě, tak se nebojte. Au. Jau. Hele hoši, nemáte, není náhodou Lily support, že by mě třeba healovala. Tak, výborně. Tak, no. Mají 99, my máme 88, což není zrovna... což není zrovna ideální, ale není to zase nějaký extra velký rozdíl, takže příště, až nastane noc, tak budeme mít... vlastně oba. Oba týmy budeme mít... Wow, co to má za Anubaraka, to je hezký skin. Oba týmy budou mít svůj teror. Pokusíme se tady... Aj, asi se to nepovedlo vůbec. To se totálně nepovedlo. Tak. Fontánku. 8 sekund, 6, 5, 4, 3, 2, 1. On to skáče po 2 sekundách, jo. Zajímavý. Tak, pokusíme se, hele, Gazlou. Gazlou je specialist, myslím, že... Hele, nešlo by to tady je obejít a... Tady nikdo není, ale koukám. Pojď sem, šmejde. Nejde. Hele, Nova. Nova. Au. Tak. Nova by měla být někde tady, ne?
Jak to, že on mě proměnil ve verku, to je úžasný. Hele, pojď sem, uhni! No, skvělý, utekl. Utekl! A ještě tam je nova. Prohráváme o celý skoro level. Au. Já nikdy nedám to kombo. Abych ho chargenul a hodil za sebe. Hele, 20 sekund. Proč se teleportuješ, proboha? Kam se teleportuješ, když jsi uprostřed boje? Hlavně, že píšeš na Steam. No, skvělý, jsem zase veverka. Jo, aha, já ten charge můžu dát jenom na nepřítele. To je zajímavé. To jsem, abych pravdu řekl, nevěděl. Aha, tady jich je až moc. Pojďme. Hele, máme. Dělejte, vemte ho někdo, já ho brát nebudu, protože... Může se tam někdo teleportnout? A to už nemá cenu, ničí to. Ne, oni tam budou chodit. Že to, aby se teleportnuli, tak tam půjdou prostě pěšky. Oši. Ou! Wow, tam jich je nějak moc. Ježíš, kdo mě to furt No jo, když on mě furt přeměňuje na nějaký pitomý ty veverky a prasátka a vš... Tak jsme jim udělali trošku damage. A rychle pryč, protože tady asi zase umřu, což se mi moc nechce teda. Rychle zničíme. Ne, tam hodil tu kytku pitomou. Dobrý no. Dobrý. Zapte ho. Ne. Je tam pět, všichni tam jsou. A už prohráváme o tři levely, no tak to je krásný. Oni nedokázali udělat ani věž. Tam... Cože? Jak? Jak je možný, že se jim nepovedlo udělat ani... zničit ani jednu věž? Když všichni nepřátelští hrdinové byli tady u mě. To by mě teda opravdu zajímalo. Jo.
Ultimátka je na cooldownu. Čtyři jsou tady, my jsme tady tři. Jsme slabší ještě. A zase mě změní prase, prostě to já ne. Zapte ho. Zapte ho. Oni prostě nejsou schopní ho ani trefit. Jo, chtěl bych se vyhýlovat, ale nemám. A jak? A kde? Au. Tak. Pojďme tady na nějaký kemp. On měl stejný nápad, Parchant. To je úžasný. Jde mi někdo pomoct? Třeba? No, děkuju, že mě taky vyhýluješ. No, to je bomba, že tady je celý nepřátelský tým. Já jsem ho... Zapte aspoň jednoho. No, hurá. To je ale prostě... Nevím no. No dobrý. Dobrý, čtyři za dva, to je hezký. Ale jdou nám na nás tři siege campy na nás jdou. Ale tady tohle musíme nějak vyřešit. Protože to není možný. Au, au, au. A musíme pryč, musíme sebrat ty šamblery. Ježiš, tady jsou čtyři. Au. GG. Teď se vzdávej, ty jsi taky blbej. Proč se vzdáváš už, blbče? Aha, tady už je ten Lensten. Musíme to ale tady nějak vyto. Kde je zbytek týmu? Co dělá zbytek týmu? Tak. Vyčištěno. Ježíš Maria, když jsem byl na okraji. No, bude to tím prostě, že máme tým plný takových hodně slabých. Slabších hrdinů. Proč to? Já jsem zase kytka. To prostě, buď jsem kytka nebo veverka. Ježíš, a... Proč nikdo nevezme ten náš? Helejte, jdeme. Push the middle. Pojďme. Tak. A on ho zabil? Zabil ho asi. Jo.
Ale nikdo by prostě nepomůže, že jo? No. No, tak to já nevím, co tam dělají. Jestli tady... Ne, pojďme tudy, má. Zapte ho, šmejda. Výborně, výborně. Akorát já asi brzo zemřu. Jo, no, taky, že ti napadne někoho healovat, to je úžasné. Díky. Kolik máš healů? Máš dost healů. To ti křivdím zase. Tady to vyčistíme. A pojďme na ně. Já ho obejdu, ale. Šmejda, výborně, Asmodan je mrtev. Ještě někdo tady je? Nepřátel? Není, pojďme zabrat kempy. Pojďme. Kdo na něj útočí? Creepové. Ježíš, tak se o ně postarej, ne? Pro boha novo. Teda novo. Jaino. Tak. No, sejměte je. Pojďme sbírat chamblery. Zase jsem prase, to je neuvěřitelný. Zapte ho! Tak, zapte šamblery. Výborně, pozbírej toto. Vem ty dva, ne? Na co tam čekáš? Toho zvládnete. Zapte ho. Au. Akorát tam útočí na core, no, to není moc dobrý. A výborně, to máme. Kolik je core? 72%. Může nám někdo jít třeba pomoct? Dobrý no, takže teďka to musíme ubránit. Jo, víme. Pojďme ho sejmout. Jsem zase kytička.
Ultimátka! Tady máš ty parchonte. Fontánka tady nikde není. Au, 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 au. Ne, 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 ne. To bylo tak tak. Ale je mi to napered. Diablo hodí tím terorem, to je dobrý. Zapte je všechny, je zapte. Ne, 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 já umřu, zapte ten teror, zapte ten teror. Ubraňte to, do hejzu. Ubraňte to, ubraňte to, ubraňte to. Ne. Jaj. Kurňa, kdyby jsme tohle ubránili, tak jsme to vyhráli pak. No nic. Ale jako, i když to bylo poměrně jednostranný za začátku, jakože docela dost, tak postupně se to vyrovnává, ta hra. Otázka, jestli se to vyrovnává tím, že jsme postupně lepší, anebo jestli tím, že prostě ta hra pak, jak se dostane na ten vyšší level, nebo když vy se dostanete na ten vyšší level a všichni vlastně už mají všechny ty talenty, tak jestli se ta hra automaticky vyrovnává sama. Mám pocit, že spíš to druhý. No, každopádně to byl Diablo, taky slušný řízek. Rozhodně ocení nějakého healera k sobě. Je silnej. Silnej, opět umí znehybnit, ale hlavně, co umí, tak umí hodit toho nepřítele zpátky do toho chumlu svých spojenců, svých spoluhráčů, kteří ho tam pak dorubou. Takže Diablo je docela silný. Trošku se mi nelíbí ta abilita, ta druhá, kdy z něho vyšlehávají ty plameny. Jasně, je to úplně to samé, co on dělá ve hře Diablo, ale prostě je to takový, nevím, zdá se mi to nějak extra, že by to bylo učený, to teda ne, nevím. Každopádně tohle bude asi všechno z tohohle videa. Diablo není špatný, ale možná se mi trošku víc líbí ETC, i když Diablo zase udělá víc damage sám o sobě. Takže je to na každém z vás, co se vám víc líbí. Tak jo, já vám děkuju, že jste sledovali tohle video s Heroes of the Storm a s Diablem a my se zase uvidíme příště u nějakého dalšího videa, buď to s Heroes of the Storm nebo u něčeho jiného. Tak čau.